Video není vhodné pro osoby mladší 18 let. Ahoj, vítejte na kanále Pyro Brothers a v dnešním videu to bude poslední unboxing pyrotechniky na tento rok. Nebude to úplně tak tradiční unboxing, bude to spíš ukázka toho, co jsme nakoupili v obchodech. Ale ještě než začneme, tak bych vás poprosil, kdybyste dali odběr, like nebo nějaký komentář. A hlavně ten odběr, protože se blížíme k hranici 100 odběratelů. Ještě bych chtěl říct, že momentálně jsem nemocný, tak se omlouvám, jestli je to poznat na mém hlase. A jdeme na to. Jako první, tady máme single shoty nebo kulové pumy třasková šestka. Nabalení je 6 kusů. Koupili jsme v Kauflandě, měli by dělat tyto efekty, tak uvidíme, jestli to tak bude. Ale už byly docela drahé, stály 400. Takže nevím, jestli se to jako ještě vyplatí. Takže asi si je všechny neodpálíme na Silvestra. A jeden tento výmetník by měl mít zhruba 40 gramů. To už by mohly být celkem pořádné pecky. A jako další z Kauflandu, tak tady máme kompakt Lovec duchů. Má 25 ran, 25 mm a stál v Kauflandu 350. Jako, vím, že lepší by to bylo koupit v Lidlu, ale tam bohužel to ještě neměli. Tam by stál 300. Jako další, tady máme už teda z Penny vulkánky, jsou tam 4 kusy na balení. Je to napsané, že každý umí dělat jiný efekt, ale podle mě to bude celkem podobné. A stále 80 korun. A jako poslední tady máme petardy. Jediné petardy dneska. Jsou to FP3 New Edition. Na balení je 20 kusů. Jedna má 1,8 gramu. A koupili jsme v městské tržnici u Vietnamců. Takže. Ještě možná budeme kupovat jeden kompakt, který si rozebereme na single shoty, ale to ještě uvidíme. To vám řeknu v dalším videu. A tohle bude pro tohle video všechno. Děkuji, že jste se na tohle video podívali. Mějte se hezky a u dalšího videa. Ahoj.